hrajeme Block Dash Angel s mým kámošem jménem budeme mu tady v tom videu, nechci prozrazovat jeho jméno, takže mu budeme tady v tom videu říkat Pepík. Tak Pepíku, snad mi to vemeš, pusím nasil se na mě. Pepíku, můžeš mi to vzít? Kamu? No a vem mi to, Pepíku. Hej Pepo, konečně ti to vám, Pepo. Nevím, proč mu tak říkám, ale tak mu říkám. Lidi, pokud tady na tom videu bude 5 lajků, tak udělám další video s tím kámošem. Tak lidi, tak Pepík je tady vidí. Jdeme na to. Tak čau Pepíku, čau Pepíku. Čau Pepíku, čau Pepíku. Bacha Pepo. Škoda, žádný probuk. Škoda. Asi jo, zběhneme. Škoda, žádný probuk. Tak pohodičko lidi. Těším se na nový pás, kdo se taky těší. Tak mi řekněte! Pojď Pepíku, to dáš. Je rozumnej. Říkal, že se budeme snažit, když před videem, tak OK, Pepíku. Když chceš, tak chceš. Tak Pepíku, teďka se fakt budu snažit, jestli si nebudeš snažit ty, tak si tě najdu ve škole. Hehehe. Blbečku. Lidi, nevím, co tady můžu k tomu říkat, je to nuda. Konečně to trvalo těch 100 let. No na čem celkem pozdě. Yes, čau, Pepi. Nezlob se, Pepíko, až tady na to budeš koukat, neboli, nechci ti tak říkat, ale yes, bra. Zdraví vás do videa. Pík vás zdraví do videa. A my ho taky všichni pozdravte do videa, kdo ho uvidí. Tak kdo tady to video uvidí, tak prosím napište komentář, si půjdou. A můžete se zase těšit o můj friend. Napište pod co nejnovější video, komentáře. A napište váš nickname a napište třeba, kde chcete. A já vám napíšu a budeme se takhle zbavit, protože Discord nemám. A prostě bych kontakt to ne, ale prostě jenom jako bych před mě, tak může, jestli někdo nechce, tak se molí. Tak bro, tak to jsem třeba vůbec nechtěl. Yes, kamo. Není moc dobrý. Nemá žádný chápu. Jako já jsem mu to říkal, že to bez to nejde, ale tak. On se snaží, on je takový klíčík. Jo, Pepíku, sice nic nemůže říct, ale tak. Nechápu jeho opůzka. What? No to je to, co vůbec neumí. Jo, dobře, kámo, já jsem mu trošku schodil. No, tak to mám nedal. Pojď, Pepíku. Dobře, Pepík. Tak tohle třeba lidi Pepík vůbec nedává nikdo. Ne, Pepík, pojď, Pepík. Ne,
Pepík. Taková škoda. Ale nevadí, dáme ještě jednu hru a to bude vše. Pak zkusím na konci obskok, když to Pepík nebude dávat a bude to. World longest něco. To lidičky potrvá 100 let. Lidi, tak asi tady to musí být rychlý. Tak uděláme odskok, jestli se mi povede, protože máma říká, že musím končit. Tak uděláme odskok, jestli se povede lidi, tak budu dál pokračovat. Ježiš, sorry. Lidi, kdo se z vás těší do školy, tak nedívám se, už tak já se taky netěším. Je můj kámoš, někdo z mých kámošů se netěší do školy, já nejsem taky výjimka. Já to nedávám, kámo, pomoc. Kámo, what the fuck, jak jsem to dal? Kámo, what the fuck? Ne, kámo, nebudu ho tolit, protože já jsem obskok jakoby, takže netolím. Plus the emote. Haha, blbeček, bot, to nedá. Yes, kámo, on nemá žádný taječek, nechápu, pojď jak to že. Uvidíme, jak on na to odpoví. Kam on to ten bot přežil? Tak lidi, tak čau.